Kdo jsi ohodnotil generálku s Varnsdorfem? Generálku? Já jsem to zase tolik neviděl, protože jsme tam rozcvičovali většinu zápasu, ale bylo to takový bojovný, ještě terén těžký, hodně to skákalo a vyhráli jsme, to je důležitý schý, takhle aspoň výsledkové. Myslíš, že ten zápas splnil svůj účel? Na taky na terénu trošku těším, ale určitě to bylo důležitý vítězství. Určitě jo, a ty terény teďka takhle na jaře taky nebudou úplně jednoduchý, takže aspoň jsme se takhle ošáhli. Ty jsi nastoupil do druhého poločasu a dal si dva parádní góly, co na to říct? Tak jeden a půl, ten druhý si tam srazil tou hlavou a první jsem vystřelil, tak jsem rád, že jsem konečně dal nějakého góla po takové době. No a teď už vás čeká sobotu Slovácko, jak jste připravený podle tebe na ligu? Podle mě moc dobře, potrénovali jsme tvrdě, což se nám teďka bude hodit určitě v sezóně. Jedeme tam zvítězit jednoznačně.